Češi milují domácí zvířata. Ale že by právě tohle mohlo být domácím mazlíčkem? Venku je taková zima, že kdyby nastydla, tak prasátko je téměř neošetřitelné. Za prvé má šílenou sílu, za druhý, když jí nedej Bůh něco je, tak s ní musíme jít k doktorovi celá rodina a všichni na ní ležíme, aby se vůbec nechala poslechnout. Prasátko jsme si pořídili proto, že můj manžel je těžký alergik na psí kůži, kočičí kůži a měli jsme takový náhrady za pejska. 10 let jsme měli psou na prériovýho barouška, Karkulko Masti. A když nám ten psounek umřel na stáří, tak děti samozřejmě mi zase chtěli koupit psouna, protože to byla pro nás ztráta, byl to člen rodiny. A manžel našel na zahraničních stránkách internetových rodinu s těžkou alergií, kteří si místo psa pořídili prasátko. Dobrý den, my jsme tady zase. Prase jménem Karkulka si tady vždy dává šopský salát. Rodina Kacerových zase vepřové. Není to divné, když Karkulka je taky vepř? Ona by si Karkulka, kdyby na to přišlo, asi taky dala vepřový, takže nesmí se na to myslet. Potkanu a Kryse mnoho lidí štítí a hubí je, ale tato Krysa obrovská se pro Lenku Hafnerovou stala miláčkem. Čím to je? Krysa obrovská je úžasná ve všem. Je to největší myš. Povahově vlastně, nikdy bych to neřekla, ale dá se ochočit. Prostě povahově milá. Prostě to zvíře s vámi komunikuje a je to absolutní zážitek. Chová se jako kočka. Když bude chtít, tak se k vám přijde pomazlit. Přesně jak bude chtít on, ne jak budete chtít vy. Já tady nalákám na jejich oblíbenou mňamku kuřecí, krky s nudlema a smrkví. A oni vám předvedou, jak se to narvou do kapsiček. To je jejich nejoblíbenější činnost, žrádlo. I v té Africe tam jsou chovaný na maso. Maso je prej výborný. Dokonce je tam chovaj, jelikož jsou inteligentní, tak je chovaj. A cvičej na vyhledávání min. Lenka chová i jiné hlodavce, ale nejradši má ty svoje krysy obrovské. Kočky mají taky rády hlodavce. Bez koček už nedovedou žít paní Kníová s dcerou. Tak já už jsem se mezi kočkama v podstatě narodila. Maminka s nima začala před více než 30 lety, takže to už bylo tak nějak jako celku normální pro mě. Někteří lidé ale říkají, že kočky jsou falešné. Ne, kočka není falešná. Kočka je svá. Kočka se nedá zotročit, takhle bych to řekla. Proto taky žádný diktátor neměl kočky rád. Kterou z těch vašich kočiček máte nejradši? Ona si ta kočka totiž většinou to první místo ve vašem srdci vybojuje sama. Tím, jak se k vám lísá a prostě vám sama dává najevo tu lásku. Teď ne, teď je moc. Máte taky nějakého lidského partnera? Ano. Nežárli na kočky? Ne, on má taky kočky. On už kočky měl, když jsme se poznali. On choval taky britské kočky a taky pár koček měl. Ne tolik jako my, to teda je pravda, ale jo. Smířil se s nima taky. Obě moje dcery si našly partnery. Ta starší, její sestra Darina, ta si našla v Itálii, vlastně taky na výstavě chovatele. A kočkám tedy vděčíte za to, že máte partnera? Ano. A maminka také? Ne, já jsem se kvůli kočkám s partnerem rozešla. Jo, to je jak kočka. Ona je ráda, když se trochu voňuchává, protože má ten pocit. Oni to i ty papoušci potřebují, protože v přírodě vlastně žijou ve dvou a furt se ňuchají navzájem. Že? Oni vlastně sedějí vedle sebe a furt si obírají peříčka a furt se zabývají jeden druhým. Mám někdy pocit, že považuje za partnera mě, ale je to otázka. Máte partnerku? Jo, mám i manželku. Tak ona Bára je většinou v
práci. Ona je tady, protože doma zdaleka tolik nejsem, jako jsem ve firmě. Akorát na vánoční svátky vozím domů, protože by se to nudila. Jak jste k ní přišel a jak jste si padli do oka? Ona je vychovaná na arafarmě v Bošovicích u Brna a oni se tam specializují na odchov krotkých mláďat, všech možných druhů papoušků. A když jsem si přišel vybrat aru, tak měli, tuším, že tři. No a když jsem se postavil v kleci, tak tahle přišla se na mě podívat zblízka. Samička papouška Ara dostala od pana Fialy jméno Bára. Obveseluje ho v práci. Tak, pusinku. Jasně, jazyčko bolí. V této rodině se už dávno nepoužívá přirovnání. Vypadáš jako prase. Prasátko je nesmírně čistotný. Naučí se hygieně daleko dřív než pes. Dělalo se spoustu pokusů, ze kterých vyplynulo, že to prase se naučí daleko dřív spoustu věcí, než se to naučí pes. Tak hlavu sprchujeme. Nos si zacpi. Tak zacpi si nos. Je schopný samostatně již myslet, ale prase vás nikdy nebude poslouchat. Prase nikdy nebude pod váma. Karkulka váží přes 80 kilo, tedy jako ostatný chlap. Musí zvedat nejméně dva lidé. Počkej. Po hygienické stránce je prý leguán spolehlivý jako kterákoliv plastová hračka. A tak je do naleštěného bytu přímo ideální. Nejdřív jsme chtěli toho pejska, ale toho rodiče nechtěli dovolit. Tak jsme si šli pro toho hada, ale více nám zalíbil ten leguán, tak jsme si dali leguána. Je to lepší, než kdyby jsme byli doma sami bez žádného zvířátka. Určitě by bylo chlupatý zvíře lepší, ale zase by bylo daleko víc náročnější. S tímhle se dá taky mazlit, i když trochu hůř. Slečny císařovi tak v rodinném dilematu mít či nemít doma zvíře dosáhli přijatelný kompromis. Kupovali jsme ho, když byl velký 25 cm. Teď má 1,30 m. Má rád, když ho někdo hladí. Zase chovat se ho moc nedá, protože má ostré drápy. A jinak nějak spíš je to samostatný zvíře. A tak jedinou odezvou vaší lásky k němu je, že vám udělá takovéhle srdíčko. Jednoduše je rozumnější se na něj dívat, než brát si ho sebou do postele. A je tam rád? No radši je venku. Tohle je opičák Čipera z rodu Kosmanu. Je tak 10 denně. To je ještě malý, tak ještě musíte ho držet hlavičku, no. To je injekce. Tak takhle jste si ho vychovali. Takhle jsme ho vypiplali, ano. A víte, jak jsem brečela tenkrát tam pro toho, co jsem dávala pryč? Ne, to je perná práce, vychováte si ho, zachráníte mu život, no a je pak na vás celý život už závislý to mládě. Vůbec jako na lidech, no, zvykne si i na jiný lidi, ale je závislý na lidech, už se nepřizpůsobí v opici. Matka této opice má obyčejně tři mláďata, ale jenom dvě prsa. A tak je třetí mládě odsouzeno na smrt. Když ho zachráníte, přilne k vám, ale do opičí tlupy už se nikdy nemůže vrátit. Je to láska až do smrti. To ty máš rád, pudinky. No jo. Nic není, že bych mu nakázala, že by udělal na povel. To nejde. To je na toleranci. Tolerujeme jeden druhýho. Spíš se přizpůsobuju já tomu opičáku, než opičák mě. Kolik vás ten opičák stojí? Když máte rád, tak se neptáte, co to stojí. Tady láska nezná hranic. Mě posral. Tady zadělávám bozu momentálně, že jsem jako poznamenaná, no pokaděná. Nepotřeboval by samičku? On neví, o co přichází, on má nás. No put je put, no. Je to miláček, no. Opravdu, nenudíme se. Ale někdy je lepší program s tou opice, než v televizi. To teda jako opravdu, jo. Dneska jste mě teda zastihli v den, kdy mi není vůbec veselo.
protože můj zaměstnavatel mě přesunuje zpátky do Čech a místo 30 kilometrů to budu mít 400 kilometrů. Všechny jsem je obešel se šlehačkou. Pan Ladislav Český z Prahy se zamiloval na Slovensku, a to beznadějně. Do Ázie jsme začali chodit společně s manželkou a právě když se Nina narodila, tak jsme opravdu měli možnost ji vidět jako opravdu malinký koťátko. Manželka je taková hodně citově založená, tak si naše srdce se získala Nina obě dvě. Tohle je taková přesná protiváha moderního života, který v porovnání s tímhle za nic nestojí. Osmiměsíční tygřice jménem Nina je tygr usurýský, tedy ten největší. Narodila se na tygří farmě u Bratislavy. Až sem za ní pan Český dojížděl každý víkend. Tohle to je vždycky na dobrou noc, puse na čumáček, viď? Člověk je pro ně málo trvanlivá hračka. Tygr si chce hrát, aspoň ty, co jsou tady. Mají lidi rádi a chtějí si hrát, ale člověk by to asi dlouho nevydržel, protože když dostanete packou od 300-kilovýho tygra, je to asi pěkná rána. Nina bude muset nakonec jí taky zamříš, no. Už mě teď z toho bolí srdce, až bude takhle zamříš. Nina se zatím může pohybovat volně, protože ještě není tak nebezpečná, ale dny svobody má sečtené. Jo, brindáček. No, počkej, dáme brindáček, abys to měla komfortní, jako vždycky. Už nechceš, jo? Je úplně nejspokojenější, když o ní nevíte, nečekáte jí, klidně přiběhne ze zadu a dávám babu. Udělá hop, plácne na vás patkou a běží dál. To je důkaz, že prostě ona ulovila někoho, ona si to zvládla sama, viď? Kořist nic nečekala. Naše velký kotě ulovil kořist. No. Když se nechám na ty záda položit, no tak mám na sobě 60 kilo a tygr je náramně spokojený, protože on je nahoře, já jsem dole a já se musím akorát bránit. Veď? Dostaneš poštářek, z toho krstního já vylezu. A ještě jsi malý tygerko seš, ještě na mě nemáš. Ale nebude to dlouho trvat a budu v háji. Kdy jste s ní nejšťastnější? Když jí položím ruku na bříško, cítím, jak dejchá, cítím, jak jí bije srdce. A vidím, že jako je spokojená, že jí tady nevadím, jo? Že mě přijímá, že teda můžu být s ní, že mi to dovolí, tak to je úplně perfektní. Hančo, tady se mnou. To ona si myslí asi, že je večer a já s ní musím si lehnout. To všechno teď bude proti. Tak háji, udělej šup, už spíme, jo? To ne, ale netrhej, protože tam jsou peří v tom, už si lehni, jo? Tak šup, už lehni. Tak to máme za celý ten dnešek. Prasátko, spínka, tak. Tak dobro. Paní Zdena Dvorská miluje ješky. Jak k ním přišla? Jednou jsem potkala ješka a říkám si, no vůbec o něm nic nevím, tak to s ním zkusím. No a postupně jsem získávala zkušenosti, jenže náš byt byl strašně malej, tak jsme si tady začali stavět baráček a samozřejmě moje přání bylo, abych měla zimoviště pro ješky, protože za ten rok se jich vždycky sešlo hodně a na zimování takových 100. No, takže ten ježek není hloupý, on má nějaký takový smysl, že se vrací na místo, kde se mu daří dobře, jinak se to neumí vysvětlit. A vůbec je takový svěrazný, on se nenechá ochočit jak pes, on si dělá, co chce a samozřejmě vůbec nedodržuje pořádek nebo nějakou hygienu. No, to už s tím se musím smířit, no. Prostě mě strašně zaujalo. Já jsem měla například ježici, kterou jsem vypustila v Trkonoších, na podzim jsme tam jeli, a ta ježice tam čekala s mláďatem, jako by věděla, že přijde. Bylo to strašně hezký setkání. A doma neomylně zamířila k té krabici, kde se mi vychovala a byla opravdu jako doma. Takže on má, musí mít nějaký smysl nebo nějaký takový cit pro to, kdo mu dělá dobře.
Paní Dvorská se stará o ty ješky, kteří by zimu nepřežili. Již na podzim jí je posílají lidé z celé republiky. Bez pomoci jakékoliv instituce je musí dostat do dobré tělesné kondice. Je tam ježka? Zahrnuje to i veterinární péči. Nelituje výdaje. Dělá to už 40 let. Tak co by dneš? Největší příběhy lásky lze potkat na veterinárních klinikách, kde jeden den hospitalizace zvířete může stát i 3000 korun. Taková velká láska potkala i zdejší sestřičku. Pajkinko, a k tomu jsem přišla. Tady na veterině přes 6 lety přivezli nám nějací lidé pejska poraženého, ležícího vlastně na Barandově, na hlavní silnici. Pejsek měl poraněnou nožičku, měla otevřenou zlomeninu a nožička následně začala hodně hnisat. Dostala v podstatě do té nožičky flegmonu a musela se ta nožička dát pryč, jinak ten pejsek by byl ohrožený na životě, takže jsme jí nožičku prostě amputovali. Měla ve očích takovej strach, jako že zase půjde někam, mluví kam, tak jsme si ji vzali na. Normálně běhá, chodí na túry, hraje si s pejskama. Řekla bych, že je daleko mršnější než leckerý jiný zdravý pejsek. Tak bajky, pane. Tak. To je takovej náš skok. Klinika pro zvířata je plná stejných osudů, jaké potkávají i lidi. I stejných bolestí. Tady je léčí profesionálové, ale jsou místa, kde se toho ujmou i obyčejní lidé. Pomoc zvířatům se stala životním posláním pana Ladislava Báni z Kletečné u Humpolce. Vždycky jsem toužil uskutečnit sen takovou malou zoologickou zahradu. Jo, kde teda bych se staral ne o zdraví zvířata, samozřejmě taky, ale hlavně o zvířata, které jsou nějakým způsobem nemocný. Jo. Takový útulek, abych pokud mám síly a můžu nějak tak, abych těm zvířatům pomohl. No a naspět se mi ten kralín koupit, no tak jsem ho koupil. No, vzal jsem si ho na splátky, tak ještě to furt musím splácet a já mám 4700 invalidního důchodu. Z toho platím 3500 kravín, 1700 elektriku, 800 vodu, takže na ty zvířata toho mi moc nezbyde, ale dozvěděl jsem se, že to je vlastně vlebou cirkusu, že má něco s nožičkama. No, tak, ale zase, když jsem se dozvěděl, že když bych si ji nevzal, že by posloužila jako krmení šelmám a viděl jsem tu její hezkou hlavičku, tak jsme se dohodli, že teda si opravdu vemem a je takovej mazel náš. Spoustu lidí vám fandí a najdou se i tací, kteří vám napíšou, na co toho velblouda trápí, když nemůže chodit, nech to zabít, dej to na hotel, budeš z toho mít peníze. To je takový přirovnání, zkrátka, když se narodí dítě, že jo, a bylo by oknutý na ručičky, jo. Taky mu nikdo neřekne, nechte ho zabít, ať se netrápí, že jo, no. Tak určitě ty rodiče a nebo to se o něj musí postarat zrovna, tak jako já se musím postarat o postižený zvíře, že jo, nemůžu ho zabít, proč bych ho zabil. Život se mu nedá, tak mu ho nebudu brát. Z lásky ke zvířatům vzniklo i zvířecí krematorium v Brně. Se svými miláčky se sem přišli rozloučit již stovky lidí. Nikdo tu urnu svého oblíbence nenechal, zatímco v krematoriích pro lidi si ji nevyzvedne až 20% pozůstalých. Ben Hurek. Když jsem si ho přinesla, tak v
všichni, celá rodina byla nešťastná, že máme doma psa, ale tak si ho zamilovali, že by ho nikdy nevyměnili, nedali přijít. Na všechny dovolený s náma jezdil. Dokonce dělal jsem si nějaký z terapii, s postižením dětem jsme s ním chodili. A když si vzpomenu, jak s náma chodil na houby, jak tam rád řádil, hrabal myši. Když byl malej, mladý, tak ještě lezl vždycky do okna, díval se z okna. Celá, vždycky došel okolo, jak se pohladili, byli všichni ho znali. Celá čtvrť, nebo celá jako ulice, tam všichni tam plačou po něm, že to je, byl tak strašně hodný. Měli jsme doma psy, ale jako tohle to se snad vyskytne jenom za život. Strašně inteligentní. Milovala hudbu. Si nasadila sluchátka a poslouchala, co si kvadla. Ale jenom tu. Pes vás miluje bez výhrad. Jestli jste malej, velkej, tlustej, hubenej. Prostě bez výhrad. Jenom proto, že jste. Že ho máte rád a tu lásku mu dáváte. Člověk ne. Člověk takový není. Není tam něco za něco, jako u lidí. Teď 21. dubna tady jsem spinkala. Museli jsme je nechat spát, měla 16 roků a měsíc. Možná je to ošklivý od nás a ode mě teda, jakože to říkám, ale prostě já si myslím, že by to bylo líto, že máme někoho za ní. Když byl štědrý den, tak ona s náma večeřela. Měla svůj talířek, svoje prostíráníčko a to se mi udělala, prostě rybu na mandarinkách se mi uvařila, kapříčka nebo prostě něco takového, polívečku, houštičky na sucho opál, je tak osmažený jako, no a ta baštila, to si mlaskala, máme krásné fotky, tak aspoň vzpomínku. Když chtěla jít spát, víte, my jsme měli v ložnici mezi sebou, polštář mezi náma, takhle měla. Tak to ona se tak jako podívala, když jsme přišli zvenku, tak jsem vždycky uměla pacičky, učesala, namazala se mi ty pacičky, zuby se mi čistila, očička se mi vykapala. A tak ona se tak podívala. Snědli jsme si každá půlku jabka a to prostě už byl takový rituál, jako na spaní a hotovo. Když jsme ji tady s dcerkou pochovávali, tak jsem jí ušila takové krásné bílé povíjánek s krajkama, polštářek. Dala se mi tady na krk stříbrný řetízek s kamínkem. A její milovanou hračku, takovou červenou lištičku, jsem jí dala do pacinek, tak tam tak spinká. A plnou krabici od boc jsem natrála 7 krásek a tak jsme ji zasypali. A pak pan hrobník tady už zasypal hlínou a už jsme jenom brečeli doma. Takovýhle tvoreček, no jak je to krásný, že to malinký. To je ta odměna za veškerou tu práci, kterou tady člověk dělá, když potom vidí, jak se to narodí, tak jak je to mazlivý, jak se o to máma dobře stará, jak to roste. To je to nejhezčí, co může být. Takový je koloběh života. Určitě jeden druhýmu, ty predátoři, jako je to v přírodě, že jo, ty slabší jedinci zkrátka poslouží jako krmení zase těm ostatním. To je i tady. Já bych chtěl taky jednou, až to se mnou tady, až se to tady zmůže a praskne to se mnou, tak já bych chtěl být taky skrmený zvířatama, abych jim posloužil. Kéž bychom se tak milovali i my, lidé, navzájem.